Děkuji, krásné odpoledne. Já myslím, že pan Tošenovský toho řekl hodně, ale já bych chtěla možná navázat spíš na pana Jandu. Já si myslím, že jestli by se v něčem politici neměli hádat, ale měli by najít primárně národní konsenzus, tak je to právě energetika. Protože je to natolik závažné téma, že jakékoliv výkyvy v tom, kdo to dělá lépe či hůře, a my jsme to tady zažívali a zažíváme v tom, jestli za 4 roky se nám energetická koncepce státu změní a dostane úplně jiný rámec, jsou obrovskou chybou. Nejenom pro to hospodářství České republiky, ale pro nás, pro všechny. Pro pracovní místa a pro všechno, co je s energetikou následně spojeno. Takže já bych si přála, aby, a vypadá to, že ono to mluvil pan kolega Tošenovský, že snad i prezident do této debaty tentokrát přinese nějaký objektivní názor a bude jich chtít vyvolat, ale přála bych se, aby už konečně Česká republika měla novou, jak surovinovou koncepci, tak energetickou politiku státu, abychom se měli od čeho odpíchnout, a pevně věřím, že bychom potom i v té Evropě dokázali daleko lépe hájit ty naše záměry, které máme. To, co my jako KSČM absolutně odmítáme, je jakékoliv předávání kompetencí v těchto věcích do Bruselu či komisi. Tak jak je to teda bohužel z části i v tom energetickém balíčku, který, jak bylo řečeno, byl schválen, naši poslanci za KSČM pro něj nehlasovali v Evropském parlamentu, měli k němu vážné výhrady, a já si myslím, že to byla velká chyba, že k tomuto došlo, protože jestli si neustále budeme domnívat, že my si tady něco schválíme v Evropě a ono se to nějak extrémně změní, tak je to prostě lež. My, pokud nenajdeme konsenzus s takovými hráči, jako jsou dneska Spojené státy a Čína, tak se nám velmi, velmi těžko, respektive pouze na úkor našich vlastních zdrojů, prostředků a lidského potenciálu, bude hledat cokoliv pozitivního v té velké, v tom velkém takzvaně energeticko-klimatickém balíčku. My jsme dlouhodobě prosili o to i v České poslanecké sněmovně, aby ty materiály byly opravdu tvořeny konsenzuálně, aby Česká republika měla jasnou pozici. Je to vlastně téma, které se tam prolíná téměř ve většině zákonů, řeší ho většina výborů, které tam dneska v České sněmovně máme, protože právě tím, jak jednáme i o obnovitelných zdrojích, tak je to téma, které řeší výbor pro životní prostředí, výbor zemědělský a další. A dneska se nám ukazuje, že to bude i téma příštích 4 let, protože jenom to, co má v plánu navrhnout předseda klubu ANO, to znamená ta podpora, znovu podpora toho bioplynu, může být velkým zásahem pro ceny energií v České republice. Takže pro mě je ta energetika z pozice Evropské unie, ano, mluvme o ní, hledejme konsenzus v tom hlavním rámci, ale nedovedu si představit, že bychom kompetence, jako je to, jakým způsobem budeme mít tvořený energetický mix, či jakým způsobem bude Česká republika o své energetice rozhodovat, zda bude mít další jadernou elektrárnu, či nikoliv, nedovedu si představit, že bychom tyto kompetence předávali kamkoliv dál. Takže to je ode mě asi všechno, já možná dám půl minuty navíc paní Šojdrové. Děkuji na ten začátek.